Tohleto, ta pěšina, co je tady, jo, to je vlastně Dlážděnka. A je to focený někde tady od Pepika, tady od toho baráku s tou sklenbou, jak jo. Tady žádný baráky vůbec, tyhle ty ostatní baráky tady nebyly. První tady byl, tenhle ten barák, to je, tady ten přestavěný, co bydlí Bohu Jerman teda, jo. Jo. Jinak potom byla tamhle to Krupičková porážka postavená s tím domečkem, to je takový ten žlutej, to byla porážka a tam potom měli bydlení, ale ještě měli, on potom, to vám povím, další vám povím na nás, takhle jak říkám, Lucko, kovárna, jo. 50 let. No. No Sešinovi tam hodili štok, teda patro, jo, takže vlastně už tam není vidět ta špička teďka vlastně krámu, no, dřív hospody u Mikulášů, jo. Tady byla vidět špička toho, té hospody u Mikulášů, než tam byl hozený. No, Stiburčák tady byl ale jenom taková louž, potok tady tak normálně volně, tady žádný takový přechod nebyl, tady když jsme tak po kamenách. Jo, je tady, jo, přesto se chodilo, tak to byl jediný takový větší kámen, přes který se nechal přejít, to jinak tam přejezdili povozy, nebo to tak se to muselo přebrodit. No a teďka tadyhle, to ještě musíme kousíček vejš, protože tenhle baráček tady nemáme, jo, to Stiburkovi, ale až pojdeme ke Stiburkovi, tak uvidíme tam Hanku, jak tady kouká z okna. Tak tady vlastně odsaď byl starosta obce, který taky dělal, já nevím, vlastně za první republiky snad celou tu dobu, pan Stiburek. Jo. Tady jak se představuje ten domeček, tak tomu tam se říkal na zápraží. Zápraží vždycky bylo to takový před tím domem. To samé je třeba u Neradu, tam je takový krásný kamenný, jo, to je taky na zápraží, jo. Tak, teď jsme přišli na náves. Z tohohle místa to pravděpodobně bylo focený zase, jo. Tadyhle byla ta ohrada, to je tady ten dřevěný plot. Uprostřed stál pomník, předtím stála zvonička, která stojí teďka tamhle naproti, ta je přestěhovaná na to. U té zvoničky byla ještě lípa jedna, ta už tady taky není. A teď, když se díváme dolů, tak tam, jak je složený to uhlí, tak tam stál tenhle ten baráček. Tam bylo řeznictví pana Krupičky. Tam měl krám. Tam, no, 2. Ale tohle to bylo pana Krupičky a potom bylo v hospodě, že jo? Takže, a tadyhle, kdo má dobrý oči, tady je takový něco kulatýho, vidíte to? Ten barák, který zatím, jo, ten už tam není, ten je zbouraný. Ale tady je to kulatý, vidíte to, co to je? To je koňský střežení. Ne, koňský střežení jede sem, to jo, to jsou koně, to je v pořádku. Ale tady je tohleto kulatý, to bylo, říkalo se tomu buben, já už si to nepamatuju, jo. Ale bylo to vlastně bouda pro ponocnýho. Tam když bylo špatný počasí, tak ponocnej tam mohl v tom prostě, jestli tam měl židli, nebo jestli tam musel stát, to nevím, ale prostě byla to bouda pro toho ponocního. Dočkej času, jako tak, tadyhle tu fotku mám, budeme se bavit jenom o té vrchní, protože ta spodní je u nádrží, to tam asi dneska už nedojde. Vidíte, že tady, jak je krám, bylo to focený tamhle z té strany teda, tady vidíte tu zahrádku, tady vidíte pomník, všechno tam je, ale byla to hospoda u Mikulášů. To bylo, ano, pojďte, já. Když se díváte na ten obrázek, tak je jasný, že ten krám je, že to je předělaný celý tenhle ten, ale tady je zajímavá tady ta brána, která už tam dneska není. Jo? A jestli koho to zajímá, tak se půjde podívat na takový zvláštní kámen a já vám povím, na co ten kámen k čemu sloužil, jo? Jo? To byl, víš, proč tam byl ten kámen? Protože
když jeli vozy, třeba se stlačili koně, jo, tak to bylo na kraji, ten kamen je také šikmej sválně, protože když to kolo na něj najelo, jo, tak to kolo, protože bylo železem okovaný, tak to potom sjelo a nenaboural tu bránu ten vůz. Jo, takže ta brána stála tady někde. To je tady to. Ta brána tak musela stát tady, v těch místech. No a to kolem... No to kolo, no to předle tady nebyla, jo. Tady byl vjezd do toho dvora a když to kolo najelo, jo, když ty koně prostě se splašili nebo jeli nějak rychlic a to neukočíroval, prostě tak to najelo na to. A sjelo to potom, protože to bylo železem okovaný, že jo, tak to sjelo potom kamení. Většina těch staveb, co tady byly jako první, tak to byly většinou statky, jo. To byl vlastně Mikulášův, Korbelův, Doležalův, Voháčkův, to byla tahle náves. A potom bylo na druhý návsi byly další statky. A tady tenhle... Ten baráček, ten byl postavený až, ten se právě, jak si tam stavěl pan Krupička, když si tam stavěl to řeznictví nebo tu baráčku, tak si stavěl tady novou prodejnu, protože tam to se mělo zbourat, jo. Tak si tady postavil, to ještě nebylo takový velký ani, jo, to bylo hodně menší, to až potom dostavěli později. A já jsem něco slyšela, že to jako stavěl a že ho vepředu měl jako na tu prodejnu a když si pak to bylo kolem toho února nebo tak a zjistil, že by to patřilo do těch jakoby budov, kterých se konfiskujou, nebo konfiskujou komunisti, takže to přes noc dozděl, aby to byly jakoby normální okna, že zazděl ty výlohy, aby to byly normální okna. Já si ty výlohy taky nepamatuju. Aha, aby to byly normální okna, aby to byly jako normální barák. Jsem slyšela, možná Agora zrovna, nevím. Nebudem chodit tam k tomu terasu, ale pojďte se podívat.